posledním utkání finálové šestky se s finskými diváky a hráči loučil švédský kouč Kure Lindström. Finové bez šance na jakoukoliv z medailí bojovali proti Američanům za nás. Po střele Alta z dálky a nekompromisní akci Nurminena byla vyřešena tajenka obsazení zápasu o třetí místo. Finsko řeklo dojené s Bohem, finským lvům, kteří doma nedosáhli na medaily, a svéráznému Švédovi, který v roce 95 přivedl Finy k prvnímu titulu mistrů světa. Všichni vědí, jak těžký turnaj tým opouští, a děkují Kuremu, který si kus finského hokeje odnáší ve svém srdci. Přímé souboje šesti hokejových velmocí postavili 61.